Paní ředitelko, jak vlastně důležité jsou technologie právě u výuky žáků se specifickými poruchami nebo potřebami, řekněme? Ano. Konkrétně pokud mohu hovořit za pedagogiku slabozrakých žáků, tak tam historicky technologie hrály vlastně první místo, protože jednak se teda zvětšovaly texty třeba, což úplně technologicky stačilo mít kopírku a zvětšily se texty, ale nebylo to až tak jednoduché kvůli rozpětí a kvůli prostě přesnosti třeba toho fontu. Ale později potom, nebo pokud zrakové postižení je třeba hlubší, tak nastupovaly různé kamerové lupy, digitální kamerové lupy, které vlastně pomáhají těmto dětem zvětšit text a vůbec jako usnadnit přístup k informacím. Takže to je asi zásadní. Každé dítě má, nebo dítě slabozraké má většinou vybranou už svoji pomůcku, kompenzační, digitální, technologickou pomůcku, která mu ten přístup k informacím usnadňuje, ale nemá, nebo většinou se domnívám, že nemá možnost vyzkoušet mnoho dalších výrobků, věcí, technologií, které by mu právě pomohly získávat rychleji informace prostě z okolního světa. To znamená, že chci se dostat tam, že v této učebně budou technologie, které teda se připravují, ale chceme to provázat i s technologiemi již zavedenými, konkrétně určenými pro děti slabozraké. Ptala jste se na děti se speciálními potřebami v naší škole, nebo vím, že prostě jsou žáci ve speciálních školách třeba s kombinací postižení, kdy u nás na prvním stupni děti v kombinaci zrakový problém nebo spasticita, nějaká paréza ve smyslu dětské mozkové obrny, se velmi dobře učí na určitých přístrojích nazvaných třeba all-in-one, kdy jsou to velké desky, touchpady vlastně, na kterých vyvozují písmena, nebo na interaktivních displejích vyvozují písmena, doplňují věci. Ty all-in-one konkrétně jsou polohovatelné, dají se vzít, když dítě relaxuje třeba na koberci, takže dají se využívat i na přestávky, takže je to prostě vynikající. Prakticky na tom prvním stupni u nás mají zastoupení i digitální kamerové lupy, které sice nejsou výbavou tady interaktivních center, nicméně dají se připojit na iPady, dají se připojit na ty all-in-one a prostě funguje to úžasně. Jo, toť teda první stupeň.